Šnofous. Ten si brblal pod fous. O, jak já jsem lakomý. Mám však čisté svědomí. Dobré ráno všem. To se mi dnes krásně spalo. Je vše v pořádku? Hloupý pes se pořád honí lišku. Kočka.
tři. Slepice snáší v kurníku malá vajíčka. Na záhonku se krčí malá housenka. A lípa, která dělá jen přilouplý stín, tak na ní švitaří vrabci. Všichni prýmu ujídají, pejsek s kočkou povídají. Víte mi však všichni dole, proč je dobré je mít v domě? Víme. Na co je slepice? Ano, snáší vajíčka. Na co je pes? Ano, hlídá dům. Na co je kočka? Ano, chytá myši. Na co je pták? Ne. Ano, vyzobává ho ze záhonku žužaly. Housenka se porazila. Na co je housenka? Ne. Ano, vyklubil se s ní motýl. Inu dobře není. Podívejte však, jak to bylo pak. I ta lípa už mu vadí. Větve prý jsou jako hadi. Plazí se mu do světnice. Sluníčka chce mnohem více. Lípa vzrostlá, zdravá, statná. Víte, děti, nač je platná? Čistí vzduch a chytá špínu. Drží půdu, pro vás hlínu. Plno ptáčků na ní žije. Před sluníčkem, deštěm kryje. Však co to děláš, nofous, nyní? Porazil lípu zlosti. Lípy z ptáčky měl už dosti. Penízku. Prodám strom, bude klid od ptáků a penízky se pohnou. Píp, píp, viděli jste to? On mi pokácel domeček. Letím pryč a už se nikdy nevrátím. Asi ty housenky vyzobe sám. Tak zas někdy. Co se stalo? Dívejte se, housenek jak hříbků v lese. Stromy, že jsou k neužitku. Spěchal s nožem pro pažitku. Šťavnatoučka, štěplavá. Kdo jí baští, vyhrává. Chrous, chrous, kde jsou ti? Ptačí pípáci nikdy je nevidím. Aha, ulétli. To bude dneska dobrý oběd. Kde je má mrkev, pažitka, kedlubna a salát? A co je to za malou havě? Ladový běhá po dvoře, pusto a prázdno je v komoře. Rek i micka hladem k tomu, sami utíkají z domu. Nemá reka, knírače, vždy proti lišce hlídače. Miska myšky chytávala, zásoby tím hlídávala. Já běžím pryč, tady mě nic dobrého nečeká. Šnupuju si hamu a co si neulovím, to nemám. Myši je tu stále dost, tak ať mu všeho kouknu, teď mi ani vyskaz nedává. Mňam. Obrovský hlad, mohl bych si zajít do chodníku pro vajíčko,
ale osoupal bych si podrážky. Radši si půjdu přepočítat peníze a hlad zaspím. Kokorá, kokorá, kde jsou všichni? Aha, utekli. A já se jim nedivím. Šnofouk se o nás nestará. Chce jen vajíčka, ale ani zrní nenasype. Dobrý den, zlá noc. Není to pesrek, který by mě ochránil před liškou. Mám člověčinu, nebo spíš slepičák. A slepice, to bude dneska večeře. A je to přiskorek, že by taky utek? A slyšeli jste to? Tak je to. A Šnofous, ten nedouvtipný pán, probudí se a hladový praví. Co si dám? Vajíčka vůbec nejsou špatná. Kde je však slepička? Nosnice zdatná. Slepice jedna, liška jí snědla. Chtěla jsem se v noci probudit a štěkat místo reka, ale tak dobře se mi na penízkách spalo. No nic, půjdu si je přepočítat. A nebo ne, na čirek. Nejdřív se skočím na záchod. Hlídejte mi to. A nebo radši ne. Já budu rychlej, protože jste mi to ještě ukradl. Písk, písk, to je mi krásná novina. Kočka Micka je pryč a myši mají pré. Co si dnes dám? Nespíš je prázdno, ani Nutella tam není. Ha! Na stole něco leží. Co to je? Dobré to je. Samá dobrá kolečka. To, děkuji ti, Šnofousi. Písk, písk. Šnofous, ten lakomec jeden. Bez vajíček úrody. Zlost přechází smutek. Potěší ho penízky. Umí dobrý skutek. Běží k truhle, už se směje, raduje se velice. Zlost však přišla z nedání, s otevřením truhlice. Krásná truhla malovaná, každá stovka rozkousaná. Myšky malé, je jich plno, zaplavily by snad Brno. Co mám dělat? Co mám dělat? Poraďte mi, prosím. Šnofou zoufá. Poradíš mu? Šnofous doufá. Co má rád pejskovi? Kolos. Ano, dej pejskovi kolos. Co má dát kočce? Ano, dej kočce liska. Co má udělat pro slepice? Dej slepicím zrní. Co má udělat s lípou? Ano, zasadit nohou. Děkuji vám, již to vím. Otevřená zahrada na to v Osipovicích vyhrála. Náš příběh tady končí, nebuďte jak skrblík Šnofous, o zahradu pečujte, všichni se zde radujte. Pak zazvonil zvonec a pohádky je konec.
respektivně z druhé části Brna. Jmenuji se Jarda Vaňáček a jsem kouzelníkem z Mokré. Kdyby někdo měl špatnou paměť jména, tak si to napište, už to nebudu opakovat. Jasný? Jasný. Tak, přátelé, přicestoval jsem zdaleka a musím říct, že k úspěšnému dovršení, k úspěchu mého vystoupení je potřeba jedna, vlastně dvě důležité věci na tomhle místě. První, že mám rád, když se zhasne, ale pořadatelé někde zaváhali a ztratili vypínače. A druhá důležitá podmínka je, že, co je za podmínku? Malá pozornost vás, diváků, abyste mě na to nepřišli. Tak prosím vás, moc se nedívejte, nedávejte moc pozor, abyste mě na to, co? Nepřišli. Já si to hned vyzkouším. Kdo mě pomůže? Kdo mě, ty mě pomůžeš, padně pomoc. Já tě tady zdravím. Já to nebudu opakovat, ale ještě jednou. Jarda, ty seš? Gabča, Gabčo, něco ti ukážu. Postav se tady pěkně. Jseš asistentka, zatleskejte asistence. Gabče? Gabčo, kouzelník, může kouzlit s čím chce. Třeba s míčkem, ale pozor, já mám dva míčky. Gabčo, který míček se ti líbí víc? No a jeden si musíme vybrat, to je těžké. Žlutej, přátelé, vybrali jsme žlutý míček a ten červený mu volí hajzete. Já budu čarovat s ní žlutý, jo? Tak, prosím pěkně, nastav ručičku, pořádně, skop si balónek, zatlač ručičku, pořádně, ještě ti leze, zatlač, tak, polož si takhle na rameno, otoč se, na rameno ruku a drž, pevně svírej, jo? Přátelé, předvedeme kouzlo se žlutým balónem, pevně svírej. Přátelé, kouzlo, žádný kouzelník neumí kouzlit. Většinou všichni si myslí, že kouzelník potřebuje kouzelnickou hulku. Je to hloupost. Žádná kouzelnická hulka nekouzlí. Všechno je šikovnost rukou. Podívejte se. Já se přiznám, že já teda sebou kouzelnickou hulku nosím, ale říkám, je to formalita. Žádná kouzelnická hulka mě nemůže zachránit. Je pravda, že pro jistotu, kdyby nefungovaly, tak mám ještě dvě schované. Tak to tak, to jenom tak na začátek. Takže, jak jsem řekl, žádný kouzelnický hulky, Gabčo, držíš? Drží, Gabča drží, já mám míček, přátelé, uděláme kouzlo, já si stoupnu na jednu stranu, Gabča stojí na druhé straně a zkusíme nechat zmizet míček. Dáme si ho takhle do ruky, můžeš foukat? Foukni, půjde tam, foukni, půjde tam, ještě jednou, foukněte všichni, pořádně. Raz, dva, tři, hop. Gabčo, ukaž, co máš. Hop. Tak, výborně, já ti děkuju, můžeš se posadit.